Prohlédli jsme si starobylé švédské město Malmö a univerzitní město Lund. Jeho starobylá univerzita byla založena již v roce 1419. Navštívili jsme i hlavní město Göteborg. Cestou k norským hranicím jsme odbočili k ostrovu Orust. Tady jsme obdivovali krásné vyhlídky a odvážné mosty, spojující ostrovy navzájem a také se švédskou pevninou. Jsme u Frognerova parku, který je vyzdobený sochami nejznámějšího norského sochaře Gustava Vigelanda. Hlavním námětem je lidský život a jeho obměny. Na nejvyšším místě parku je 17-metrový žulový monolit, do něhož je zakomponováno celkem 121 lidských postav. Sochy v parku jsou žulové nebo bronzové, a jeho prohlídka patří k nejzajímavějším částem návštěvy Norska. Navštívili jsme známé lyžařské středisko Holmenkollen. Je zde skokanský můstek, postavený v roce 1892. Blízko stojí bronzová socha norského krále Olafa V., který měl velmi rád lyžování. Norsko nemá mnoho historických památek. Na venkově jsou to hlavně dřevěné kostelíky, celkem se jich zachovalo 28. Krajina na začátku Národního parku Jotunheimenu připomíná naši Vysočinu. Jen domy jsou trochu jiné, všechny jsou dřevěné, nejčastěji hnědočervené s bílými okny, ale také žluté, bílé a modré. V Norsku nejsou klasické vesnice, jaké známe u nás. Převažují skupiny usedlostí uprostřed luk a polí, které k ním patří.
údolím Romsdalen jsme dojeli až do oblasti tundry na dohled vrcholů s věčným sněhem. Vane tu stále vítr a většinou je tu dost pusto, ale u jedné z vyhlídek jsme viděli stádo kos, které byly na turisty zřejmě zvyklé. Je jeden z nejznámějších národních parků. Je zde také nejvyšší hora Norska Galdhøpiggen, která měří 2469 metrů a jsou tu i nejznámější ledovce. Největší alpský ledovec by se vešel do největšího norského dvakrát. Další z dřevěných kostelíků obklopených hřbitovem, typickým pro Norsko. Nejsou tu vyznačené celé hroby s náhrobky, ani cestičky, je jen deska v záhlaví hrobu, ke které se kladou květiny. Poblíž je i malý skanzen. Cestou jsme sledovali, jak mezi původní rodinné farmy přibývají novostavby domů, nákupních středisek i turistických objektů. Také jsme potřebovali doplnit zásoby, alespoň o pečivo. Chléb stál sice 18 korun, jako u nás, ale bylo potřeba vynásobit je kurzem české koruny k norské. A rázem stál 80 korun. V Norsku je pro nás draho vůbec. Takže kromě vstupu do muzeí a za projížďky lodí jsme moc neutráceli. Jako typický potravinový suvenýr nám byl doporučen hnědý uzený sýr, něco na způsob ajdamu. Ochutnávka nám ukázala, že má dost nezvyklou chuť a je velmi tučný. Jíždíme do oblasti, kde jsou prudké řeky s peřejemi a vodopády. Vodopády se řítí ze strmých skal a stěn a je jich tu bez počet. Norové mají pojmenovaná všechna údolí, protože jimi vedou cesty a tím jsou velmi důležitá. Ale dvoutisícových vrcholů mají tolik, že jim ani nedali všem jména, stejně jsou těžko přístupné. Jednou ze stěn, kterou využívají horolezci, je 1800 metrů vysoká stěna, stěna trolů. Jméno má podle skřítků z norských pohádek. Cesta nás dovedla až k nejsevernějšímu místu našeho putování, k přístavu Andalsnes, který leží u Romsdalfjordu. V moři je to odsud ještě asi 60 kilometrů, ale my jsme po prohlídce města a přístavu pokračovali na jih do hor.
dalším oblíbeným místům při cestování Norskem patří cesta trollů. Je to serpentina s 11 zatáčkami, která spojuje údolí Romsdalen a Valdalen. Je sjízdná jen od května do října. Kdysi tudy vedla úzká cesta, kterou putovali horalé z údolí do údolí na trhy a na námluvy. Provést tudy bezpečně krávu patřilo ke zkouškám, které dělali z chlapců muže. Zkušení handlíři s dobytkem svazovali několik kusů uhlav řetěze. Buď provedou všechny, protože se při kolizi vzájemně podrží, anebo všechny ztratí při pádu ze strmé stěny. Na vyhlídce v Sedlen před sjezdem do údolí Valdalen jsme se dlouho těšili pohledem na vodopády. Postavili jsme si i kamenné troly, které si zdejší obyvatelé stavěli jako poděkování skřítkům, že je ochraňovali před nebezpečím hor. Věřili, že některé hory jsou vlastně spící obři a báli se jich. Dál jsme sjížděli do údolí Valdalen kolem vodopádů a kolem řeky s mnoha peřejemi. Jsou tu původní i nové domky a chaty se zvláštní úpravou střechy s trávou. Zřejmě to vyhovuje zdejšímu podnebí. V této oblasti rostou i borůvky. Kempy, v nich jsme byli ubytováni, byli často v malebném prostředí, v krásné krajině, v blízkosti jezer nebo nádherných vodopádů.
i ty nejmenší kempy, kde je jen pár chatiček a jsou v provozu třeba jen o letních prázdninách, poskytují jednoduché, ale solidní ubytování. Jsou zde sprchy s teplou vodou, kuchyňky s pračkou a mikrovlnkou a v chatičkách ledničky. Potěšili nás upravené trávníky a truhlíky s květinami. V každém kempu je pro děti hřišťátko nebo aspoň trampolína. Přímo tímto kempem protéká Horská Bystřina se třemi vodopády. Šli jsme k ním na večerní procházku a nemohli jsme odtrhnout pohled od hřmící vody. Před 10 000 lety pokrýval většinu území Skandinávie ledovec. Jak odtával a v podobě ledovcových řek odtékal do moře, vytvářel v krajině hluboká údolí se strmými stěnami. Sahala až k moři a některá z nich měří desítky kilometrů, nejdelší 160. Říká se jim fjordy. Tam, kde vznikly v údolí malé nížiny nebo plošiny, ale i ve výšce až 250 metrů nad vodou, stavěli si lidé farmy. Chovali dobytek, kozy a ovce, pěstovali brambory. Poslední byly opuštěny až v 60. letech minulého století. Některé z nich v současné době opravuje a obnovuje spolek přátel fjordů a užívá je alespoň pro turistiku. Jedna z nich byla přístupná jen od hladiny fjordu a z části po provazovém žebříku. V případě, že se dospělí obyvatelé potřebovali vzdálit, přivazovali dobytek a děti za nohu ke stromu, aby nespadli do fjordu. Norové jsou houževnatý národ a mají velmi silný vztah ke svému rodišti. Orlí cestou jsme sjeli do městečka Geiranger, které už v dálce vidíme.
po krátké procházce městečkem jsme se vypravili na projížďku fjordem. Je dlouhá 16 kilometrů, ale k moři by to bylo ještě dalších 80. Cestou jsme spatřili nádherné vodopády. K některým z nich se vážou i pověsti. O vodopádu s názvem Sedm sester se vypráví, že zde žilo kdysi opravdu sedm sester, z nich si ženich vybíral tak dlouho, až si nevybral a upil se k smrti. Protější vodopád se siluetou lahve uprostřed se proto jmenuje Nápadní. Opustili jsme Geiranger, rozloučili se pohledem na nejkrásnější fjord a vyšplhali se horskou silnicí až do oblasti věčného sněhu a kamení. Vrchol Dalsnyba měří 1500 metrů a je z něj nádherný výhled na všechny strany. Thank you.
Cesta nás svedla do údolí několika tunely do krajiny u města Stryj. Výstup k čelu ledovce se jménem Brigsdal nás všechny nadchl. Ledovec pokrývá vrchol hory a sestupuje do údolí mnohými rameny, takzvanými splazy, spod nichž odtéká ledovcovou bystřinou. V současné době se tím ledovce stále zmenšují a celkově jejich plochy ubývá, tak jako v celé Evropě. Ledovec je zmrzlý krystalický firn nádherně modré barvy, zblízka ale místy dosti špinavý. Mane od něj ledový vítr. Na některé části ledovce se dá s patřičnou výstrojí podniknout i kratší výstup, samozřejmě s průvodcem. Přípravám jsme přihlíželi. Opustili jsme údolí s ledovcem a vrátili se do tundry pod Dalsnipu.
Řeka Ota zde tvoří množství nádherných peřejků. Některé příznější úseky využívají vodáci k jízdě na raftech. Vrátili jsme se do obyčejné norské krajiny. Dřevěný kostelíček se hřbitovem a v dálce typická rodinná usedlost. Dojeli jsme do velkého kempu u největšího norského jezera Mjøsa. Sedmý den ráno jsme odjeli podél jezera Mjøsa do města Lillehammer. Je zde sportovní areál vybudovaný pro zimní olympijské hry roku 1994. Zajímavostí je sportovní hala vybudovaná ve skále. Ke skokanským můstkům vede cesta, která je lemovaná plotem vytvořeným ze zlámaných lyží. Je odtud pěkný výhled na město Lillehammer. Stadion pro rychlobruslení je postaven v blízkém městě Hamru. Má tvar obrácené vikingské lodi. Prohlídku města Oslo začínáme ve dvou slavných muzeích. První je věnováno Thoru Heyerdahlovi a jeho cestám přes moře na balsovém voru Kontiky a na člunech Ra 1 a Ra 2. Dal je postavit podle vzoru lodí, které ve starověku užívali obyvatelé Oceánie a staří Egypťané. Dokázal prakticky, že na těchto plavidlech je možno přeplout oceán.
podvečerním městě jsme se potkali s církevním sborem, pouličním akrobatem a žonglérem a různými umělci. Po nočním přejezdu Švédskem a krátkém trajektu Øresundskou úžinou vidíme pevnost Kronborg už na dánském území. Nejužší místo mezi oběma státy měří jen 4 kilometry, na jedné straně opustíme Helsingborg, za 15 minut vystoupíme v Helsingéru. Není divu, že se tu kdysi vybíralo mořské mýto za proplutí úžinou, a že děla na pevnosti Kronborgu jsou obrácena k tomuto průlivu. Na tento zámek umístil Shakespeare děj dramatu o Hamletovi. I když si příběh vymyslel, slavnou hru připomínají sochy Hamleta a Ofelie před zámkem. Symbolem Kodaně, k níž pevnost Kronborg patří, je však socha jiná. Je to malá mořská víla z pohádky Hanse Christiana Andersena, u které obvykle prohlídka Kodaně začíná. Při procházce Kodaní jsme viděli mnoho zajímavých historických budov a některé královské zámky. Na jejich zahradě jsme viděli i rodinný nedělní piknik se závody v pytlích pro děti. Jako v Benátkách a Amsterdamu je i v Kodani síť vodních kanálů. Okružní projížďka po některých z nich nám poskytla neobvyklé pohledy na řadu zajímavých staveb.
Z lodi je možné spatřit starou cihlovou architekturu z doby středověké obchodní slávy města i úplně nejmodernější budovy ze současnosti. Malá mořská víla v odpoledním obležení turistů. Věž budovy nejstarší evropské burzy. Tvoří ji figury draků postavené hlavami dolů. Špička věže jsou jejich spletené ocasy.